Takže Neninka, ať je skutečně zlobivá úplně jako čert, tak už asi třetí den má boudičku nebo čtvrtý a už do ní od prvního dne chodí. Tak to je od ní hezký, že si tu boudičku oblíbila. Ale jinak zlobí, zlobí, díry dělá, hrabe. Není vůbec zastavení, ta holka jedna. Vy, Neninko.